Dobrý den, jmenuji se Martin Rakušan a jsem jednatelem společnosti Okno Studio. Společnost Okno Studio jsem založil v roce 2007, a to na základě zkušeností ze stavebnictví, které jsem získával při studiu na vysoké škole. Samozřejmě se mému začátku nevyhly běžné provozní problémy, byly tam i zklamání, ale velikánský dík patří mé rodině a přátelům, bez kterých by firma Okno Studio svůj začátek prakticky nepřežila. Tou nejdůležitější osobou, která to s námi zvládá dodnes, je moje maminka. Asi nejnáročnější byl první rok a půl, kdy jsem od 8 od rána do 6 do večera seděl na kanceláři a v čase před a po jsem zaměřoval a montoval zakázky. Tomu se samozřejmě nevyhly ani víkendy. Po této době nastal zvrat, kdy začalo přibývat poměrně dost zakázek a nebylo možné být na několika místech zároveň. Naštěstí mi do života vstoupil Honza Koutník jako mladý student hledající brigádu a je tady s námi dodnes. Celkově jsem měl velké štěstí na lidi, ale je zatím samozřejmě spousta tvrdé práce. Za posledních 14 let se z jednoho člověka stal tým o více než 30 lidech na dvou showroomech v Brně a v Praze. Musím podotknout, že tým Okno Studio není jen o mě, ale je o nás všech. Naše firma je čistá, je zdravá a jednáme vždy transparentně. Když je potřeba, stejně jako všichni ostatní kluci ze showroomu, mám nachystané montérky a je možné, že mě potkáte na vaší stavbě, jak montážníkům pomáhám inkognito jako řadový helfer. Naše společnost má oddělení výplní stavebních otvorů, oddělení vnitřní snící techniky, venkovní snící techniky a servisní oddělení. A kdo je náš zákazník, tak to můžete být právě vy. Realizujeme zakázky opravdu drobné až po developerské projekty. Ke každé zakázce přistupujeme se stejnou péčí a každého zákazníka vnímáme jako člověka, který svěří svoji důvěru a své peníze nám, čehož si velmi vážíme. Naše vize je být nadále zdravou společností, dodávat prémiovou kvalitu výrobku a služeb a zajistit spokojenost jak našich zákazníků, tak samozřejmě všech lidí v našich týmech.